Písemné sčítání do tisíce. Je možné, že někdo třeba s příkladem 694 plus 8 nebo s příkladem 411 plus 69 nebo dokonce s příkladem 242 plus 127 bude mít při pamětném sčítání potíže. Od toho, aby se dostal ke správnému výsledku, je zde písemné sčítání. Jak nám písemné sčítání pomůže? Zapíši si 694 plus 8. 8 jsou jednotky, proto když to budu psát pod sebe jako písemné sčítání, si musím dát pozor, abych to napsal do toho správného sloupečku. Zapíši druhý příklad. 411, 69, čili abych jednotky napsal pod jednotky, desítky napsal pod desítky. Pro jistotu to číslo napíšu zezadu, abych se nespletl. No a 242 plus 127, takže počet čísel je stejný, takže to je, můžu v klidu napsat, ale budu si hlídat, abych opravdu dodržoval sloupečky jednotek, desítek a stovek. Jdeme počítat. Co platí pro všechny příklady u písemného sčítání, abychom vždy počítali ze spoda nahoru. Budeme u toho říkat buď A nebo plus, kdo jak chce. 8 a 4 rovná se 12. Dvojku napíšeme, jedničku připočítáme k dalšímu řádu. Já si tady pro jistotu napíši, tady není žádné číslo, takže je tady jakoby 0. 1 a 0 je 1 a 9 je 10. 10 zapíši 0 a jedničku připíši k dalšímu řádu. 1 a 0 je 1 a 6 je 7. Zdánlivě lehký příklad, ale pokud bych to trošku poplet, mohl bych tam udělat chybu. Podívám se na druhý příklad. 9 a 1, 10. 0 napíšu, jedničku připočtu k desítkám. 1 a 6 je 7 a 1 je 8. Podívám se do sloupečku stovek. 0 a 4 rovná se 4. Poslední příklad. 7 a 2 rovná se 9. 2 a 4, 6. 1 a 2 rovná se 3. Takže to bylo takové úvodní seznámení s písemným sčítáním.